Tak já vás krásně a srdečně vítám a vítám vás u výkladu na energie od 17. července do 23. července. Tak, podíváme se na karty. Tak, co si pro nás týden následující připravil? Ups. Energie od 17. do 23. Kolektivní výklad. Tak, pojďme na to. Máme tady anděl parkování. Anděl jasného vědění. A anděl jasnozřivosti. Tak celková energie je anděl harmonie čakr. Tak, pojďme na to. Tak, co vnímám z andělských karteček, je tornádo. Kompletní tornádo. Vy se nemusíte chovat, řekněme, jako své obvyklé já. Lidé kolem vás nemusí chovat jako své obvyklé já. Fakt můžete být strašně překvapeni v tomhle týdnu. Od 17. do 23. července. Jo? Můžete opravdu si říkat, tohle nejsem já, jo? Proč jsem to řekla, nebo proč jsem to udělala. Ale také to může být tak, že vy si všimnete, že někteří lidé opravdu kolem vás se chovají tak nějak jako dětinsky. Jo, hodně prostě dětinsky, hodně osobně si hodně věcí budou brát. A stačí, když vy třeba řeknete nějakou prostě věc, která ani třeba takhle není myšlená, nebo je myšlená velmi lehce a někdo si to vezme strašně osobně. Jo, takže já cítím, že od toho 17. do toho 18. to může být opravdu takové. Jo, že si řeknete, a teď už snad nemůžu asi nic jako říct, jo? Nebo už jako i myšlenka jako zakázaná. Jo? My si to všimneme na kolektivní úrovni samozřejmě i u těch druhých lidech. Jo? Jak jsou nějakým způsobem strašně defenzivní, jak si věci berou opravdu osobně, jak se chovají jako určitým způsobem prostě pateticky. Jo? A řeknete si, je něco se mnou špatně, nebo co se děje, jo? Že jsou tak lidé prostě jako divní, anebo citliví, jo? Nebo mají takovou jako potřebu se vyloženě opravdu bránit. Jo? Takže cítím, jako kdyby ty 2-3 dny do té středy to mohlo být opravdu takové. Jo, takže buďte opravdu připraveni, pokud prostě něco řeknete v práci a ten druhý si to vezme strašně osobně a nedej bože vám dá nějakou prostě přednášku, co si to dovolujete. Jo, takhle to prostě úplně vyloženě fakt cítím, jo, že věci prostě budou takové tornádo. Jo, prostě emoční tornádo, kdy fakt budeme chodit prostě vyloženě po špičkách. Jo, po špičkách, protože se to bude týkat opravdu i komunikace. Jo, anděla parkování beru jako přímý směr, jako komunikaci, jako myšlení a může se stávat právě tyto věci. Jo, takže připravte se na to, že nejenom vy, ale i lidé kolem vás se teď můžou chovat prostě víc přecitlivě, nebo zvláštně, nebo divně. Jo, když to hodně bude vést přes komunikace. Jo, že asi řeknete, co jsem řekla, jo, co jsem tak jako strašného řekla, jo, že prostě ten druhý člověk jako takhle reaguje, jo, nebo může to být i opačně, jo, že něco lidé prostě řeknou, jo, vůbec nad tím nebudu přemýšlet, nebude to ani takhle myšleno. A vás se to může opravdu strašně jakoby dotknout. Jo, takže bych trošku doporučila od pondělí do středy a si některé věci nebrat osobně, pokud se vás dotkne nějaké slovo, nějaká konverzace, neberte si to opravdu příliš osobně. Jo, neberte si to opravdu příliš osobně. Jo, máme tady ještě vliv opravdu novoluní a to spíš jako snižuje tu energii. Takže cítíme opravdu ještě tam jako efekt právě toho novoluní vraku a cítím tam hodně právě tu komunikace. Jo? Tak, od středy zhruba tak do neděle to emoční tornádo je pryč.
to emoční tornádo je pryč. A věci a situace se začnou víc jakoby uklidňovat. Jo, víc opravdu uklidňovat. Jo, věci se nějakým způsobem prostě stabilizují. Tak, pojďme dát více informací starotu. Tak, trojka mečů, komunikace, jo, nedorozumění. Jo, něco se může dotknout vás, něco se může opravdu dotknout druhých lidí. Jo, takže celková možná taková jako citlivost na slovíčka. Desítka pohárů. Jo, hodně věcí si, hodně lidí do té středy, na té kolektivní úrovni si může prostě vylívat, řekněme, své osobní třeba problémy právě na vás, jo, nebo zase vy na ně. Nechtěně. Já to tam prostě cítím, jako je to nechtěně. Sama nevím, proč jsem se tak zachovala, nebo proč jsem si to tak vzala, nebo proč jsem řekla tohle. Jo, hodně lidí to vlastně bude tahat jakoby ze svého osobního domova, jo, nebo z pocitu nenaplnění. Jo, nějakých prostě výkyvů, hádek, konfliktů, jo, nebo celkově jakoby nálada jako taková. Jo, takže si to lidé obecně kolem vás můžou opravdu vybíjet takhle na druhém. Tak karta poslední soud. Desítka pentaklů. Čtyřka holí. Dvojka pentaklů. Karta spravedlnosti. Král mečů, karta blázen. Tak, to máme tu první půlku týdne. Druhou půlku týdne jsem říkala, že se věci jakoby budou usazovat. Jo, víceméně usazovat. A tady cítím jednu věc, že hodně věcí jde do rovnováhy. Jo, věci, které byly prostě přehnány nebo se ještě přeženou, a tak v podstatě od středy cítím jakoby mírné jako vylepšení v té atmosféře, v mezilidských vztazích, ale i v rámci té komunikace. A od středy do neděle vy můžete opravdu čekat, jo? Že s kým jste se prostě nepohodli, nebo kdo se vzal, jo, na základě komunikace něco silně, opravdu osobně, jo, a zvrhlo se to. A tak cítím, že od středy právě do neděle vy tam můžete čekat něco takového, jako přehnal jsem to, nebo jednal jsem tak a tak. Jo, zjistit prostě nějaký důvod. Jo, prostě čekejte nějakou omluvu, nebo prostě nějaký význam za tím, co se udál, nebo co se teprve ještě uděje. Jo, někdo vám opravdu třeba řekne, hele, něco do mě vjelo, jo, vzal jsem si to tak, teď už jsem třeba v pohodě, měl jsem to a to, nebo a víš, prostě měl jsem takovou a takovou jako myšlenku nebo takový emoce, ty si tohle teď řekl, jo, já jsem prostě zareagoval, jak jsem zareagoval. Takže ke konci týdne cítím, jako kdyby se měly energie prostě uklidnit a měly opravdu očekávat nějaké jako, nechci říkat vyznání, ale spíš odůvodnění toho, co jsem vlastně cítil za těmi emocemi. A teď jsem více jakoby realističtější, nebo teď ty věci vidím více objektivně. Jo, takže já bych se ještě možná fakt jako připravila na ten začátek týdne, že může docházet k různým nedorozuměním, jo, které se můžou opravdu komunikačně dotknout na obou stranách. Jo, vyloženě na obou stranách. Jo, jak vás, tak i těch druhých lidí. Jo, zvlášť opravdu v mezilidských vztazích. Jo, zvlášť v mezilidských vztazích cítím velké tornádo. Komunikace, cítění, myšlení. Jo, pak zpětně nevím, proč jsem tak zareagoval, nevím, proč jsem to vůbec řekl, nevím, proč se jí to tak dotklo. Jo, a prostě jakoby nějaká mlha, mezera. Jo, a pak je tam vlastně aktivace, jakoby věci se usazují, jo, víc myslím prostě reálněji a víc se dívám na tu situaci objektivně. Jo, a tak jakoby hledám nějaké řešení, jak to odůvodnit. Jo, já nevím, jestli řekněme ty omluvy třeba tady přijmete, nebo jestli vůbec stojíte o to jejich odůvodnění, a nicméně a úplně problém to řešit nemusí. Jo, z dlouhodobého hlediska, ale alespoň částečně to pomůže jakoby vyčistit to dusno, jo, které je v těch mezilidských vztazích aktuálně. Jo? Takže to jsou energie od 17.
do 23. Z dlouhodobého hlediska se definitivně tyto věci budou řešit. Ale pro teď, pro tento týden je, že jakoby dostáváme nějaký oddech a chápeme, jo, dobře, beru to, jo, nebo chápu, nebo dostávám konečně jako informaci nebo odůvodní, proč se schoval tak, jak se schoval, jo, nebo proč si řekl to, co si řekl. Jo, protože věci, které budou prostě vysloveny, nebo už vysloveny byly, se hodně mohly dotknout. Jo, mohli se opravdu dotknout nás a druhých, jo, mohli jsme se cítit opravdu hloupě, poníženě. A tito lidé, takže můžeme očekávat, že tito lidé prostě přijdou s nějakou omluvou, vyjádřením, že to tak třeba nemysleli, nebo že byli prostě mimo sebe, nebo že měli tlak, nebo že byli prostě podráždění. Jo, bude záležet na vás, jak tyto věci přijmete. Ale jde cítit, že jako nějakou úlevu opravdu ucítíte, že vůbec jste tohle jako dostali. Jo, jestli to bude potom řešit dlouhodobý nějaký efekt, jo, to jsou krátkodobé energie na tento týden. Jo, takže jestli to bude potom řešit něco dlouhodobého, to se opravdu ještě uvidí. Jo, pro teď je to takový, že vy můžete být klidní a něco jakoby akceptovat nebo přijmout. Jo, nějaké tornádo v těch mezilidských vztazích se jakoby urovná, škody se spočítají a co bylo prostě poškozeno, se dá zase do pořádku. Jo, takže energie pro tento týden, nejdříve emoční tornádo, pak nějaké vyříkávání a přijmutí, řekněme, nějakého vyjádření, omluvy. Jo, cítím, že se budete prostě cítit na těch obou úrovních jako dobře, jo, že teď chci dát ty věci do pořádku. Tak. Pojďme na to. Máme tady kartu Snažte se, Optimismus, Milujte bez obav a Mějte otevřenou mysl. Celková energie je neopětovaná láska. Jo, takže tento týden by se mělo dostávat nějakému dořešení, vyčistění, komunikaci. Je mi to jasné, je mi teď mnohem líp. Jo, takže uprostřed týdne by se věci měly jakoby vylepšovat. Jo, jak v těch energiích, tak v těch pocitech, tak ale i fyzicky mezi jakoby vztahy. Jo, nebo mezi těmi druhými. Ať už prostě řešíte vztahy, rodinu, partnery, jo, mělo by tam dojít k nějakému dočištění. Tak. A to byly energie na týden. A to byly energie na týden a já se budu těšit zase v dalším videu.